Initiating System 1. System 1 loaded. Dnes je tomu přesně 10 let, co firma Divadroid Corporation navrhla a zrealizovala androidy s umělou inteligencí, kteří pomáhají ve všech oblastech každodenního života. Podle Divadroid Corporation k dnešnímu dni prodali celkem 200 000 robotických pomocníků, z nichž většina pracuje ve strojírenském průmyslu, veřejných službách, ale také jako ošetřovatelé a pomocníci v domácnostech. Ačkoliv začlenění androidů do společnosti stále není všude přijímáno pozitivně, vedení firmy hovoří o tzv. Porodních bolestech, se kterými se musí vypořádat každý velký pokrok. Ne všichni obyvatelé přijímají začlenění androidů do našeho každodenního světa pozitivně. Město opět zaplevily demonstrace ze strany odpůrců robotických pomocníků. Podle posledních zpráv se jedná až o tisíce demonstrantů nesouhlasících s aktuální politikou poskytování robotů s umělou inteligencí. Vedoucí představitel tohoto hnutí proti robotům se vyjádřil, cituji: Jestli okamžitě nepřestanete podporovat ty vykořisťující stroje, které nám lidem berou práci, jsme ochotní zakročit k mnohem agresivnější demonstraci naší síly. Představitelé vedení města toto prohlášení striktně odsoudili a odmítají ustoupit. Více informací v večerních zprávách dnes v 7. Vítejte u dnešního tutoriálu. Dnes se vrhneme na propracovanější projekt Androida, který je zároveň vstupním videem do letošních Nix Face Awards. Pro toto vymazlené intro, do kterého jsem zatáhla půlku rodiny. Jdeme na to. Rozdělila jsem celý proces na 3 části. První je sestavení paruky, vyrobené z různých podobně pozbíraných drátů, samozřejmě z již vyrazených spotřebičů. Na polystyrénovou hlavu jsem natáhla levnou latexovou čepici a na ní začala za pomocí tavné pistole lepit každý jednotlivý drát pěkně jeden vedle druhého, dokud jsem nespotřebovala všechno a nebyla spokojená s výsledkem. Je to makačka a trochu vám z toho začne po chvilce hrabat, ale stojí to za to. Druhou fází je výroba latexové rány na předloktí. Začínám klasicky smícháním tekutého latexu s hladkou moukou, kdy vytvoří takovou hustší kaši, kterou poté za pomocí špachtličky a prstů namočených v tekutém latexu, takže se vám ta kaše nepřilepí na prsty, ji začnu tvarovat na staré kachličce do tvaru rány. Má upřímná omluva za přeexponované záběry, ono to natáčení sníhově bílého latexu pod studiovými světly je vždycky trošku boj. Vytvořila jsem ze špejle a zbytků hadiček z paruky hlavní 2 hřídele imitující šlachy či kosti a poté jsem do rány vložila různé kousky tenkých drátků, nastříhané hadičky a podobných takových malinkatých kousíčků, abych se co nejvíce přiblížila efektu mechanoida. Nejdůležitějším detailem je přidání LED světelného řetězu, či v tomto případě spíše drátku, po různu ho zprohýbám a vložím do rány tak, aby tam bylo pokud možno co nejvíc světýlek.
Pokračuji s přidáváním detailu do rány a zapracováváním na tenkých okrajích kolem rány a všechno nechám kompletně zaschnout, pokud možno aspoň přes noc. Takto vypadá rána po zaschnutí a nabarvení vnitřku akrylovými barvami. A upřímně, že myslím, že to vypadá docela efektně, zvlášť když ty světýlka rozsvítím. Třetí fází je aplikace make-upu. Konečně, tady to nejzajímavější. Začínám s ochranou takových těch malinkatých vlásků kolem obličeje a obočím před latexem. Jak vidíte, paruku jsem ještě vylepšila vrstvou latexové kaše u základny nalepených drátů, abych zakryla ten nehezký okraj. Taky jsem čepici pod dráty zabarvila černou barvou, abych ji přece jenom lépe zamaskovala. Čepici natáhnu na obličej, opatrně vystříhnu malými nůžkami díry na uši, teda až na podruhé, a bacha na ty vaše uši fakt, ať se nestříhnete. No a poté za pomocí latexu přilepím okraje čepice na obličej. Latex drží sám o sobě poměrně dobře, byť to není klasické lepidlo. Samozřejmě, pokud byste potřebovali extra sílu, doporučuji vyměnit ten latex za Mastix lepidlo nebo Prozate. Abych zamaskovala okraje té levné latexové čepice co nejlépe, nanesla jsem na hranici několik vrstev papírových kapesníků pokrytých latexem. Vytvořila jsem celkově 3 až 4 vrstvy, které nechám pořádně zaschnout. Jakmile latex zaschlí, tedy zprůhlední, musím zamaskovat ty bílé proužky kapesníků a na to použiji tmavší korektor. Když mám základ v přibližně stejném odstínu, jako je obličej, můžu celý ten obličej i masku pokrýt make-upem. Jakmile vypadám jako mrtvolný duch bez jakéhokoliv stínování, začnu vracet do obličeje přirozené stíny a světlo. Na střed obličeje a vyvýšená místa nanesu bílou krémovou barvu. Naopak na ty místa, kde chci udělat stín, použiji krémovou konturovací tyčinku a poté celé konturování zvýrazním pudrovými stíny. Nyní začnu vykreslovat modré čáry imitující rozsvícené neonové proužky mezi jednotlivými sekcemi obličeje. Používám modrou vodou ředitelnou barvu a snažím se vytvořit symetrické sekce na obličeji. Pokud budete potřebovat trošku opory, můžete si vždy malíček opřít o obličej a nebude se vám tolik klebat. Sekce máme nalajnované, teď je musíme vystínovat, abychom jim dodali 3D efekt. Musím vždycky kousíček od kraje, hlavně v těch rozích, vytvořit stín, rozmazaný do ztracena směrem od modré čáry. Nejlepší je použít plochý štětec, abyste vytvořili co nejostřejší hranici, postupně přecházející do světlejší a světlejší. Vezmu si bílou tekutou linku a vytvořím tenkou linii ve středu těch modrých čar. Tím jim dodám efekt rozsvíceného neonu. Přesouváme se na líčení očí. Ze všeho nejdříve do vnějších koutků nanesu černou koltušku a rozmažu ji do ztracena. Na černou koltušku nanesu trochu černého stínu a postupuji s modrým matným stínem. Stále se ale držím v tom vnějším koutku a pracuji hlavně na přechodu z té černé do modré. A aby líčení působilo hodně uměle a roboticky, vzala jsem si tenký štětec, černou vodou ředitelnou barvu a obtáhla ty vnější hranice černého stínu. Umělé řasy tentokrát vynechám, protože nechci působit moc panenkovsky, takže použiju jenom řasenku. A tím pádem obličej a oči máme zatím hotový. Můžeme se přesunout na tu těžší část, tedy dekolt. Ještě než začneme, si váš Android musí nasadit brýle, páč bez nich prd vidím. Když zase vidím, začnu dekolt vyplňovat černou vodou ředitelnou barvou. Jak vidíte, už jsem si předem trochu načrtla stříbrnou barvou všechny ty robotické části, ale protože stejně nejsou pořádně vidět, netočila jsem jejich vznik a upřímně nebojte, fakt jste o nic nepřišli. Tenkým štětcem začnu definovat jednotlivé mechanické části. Inspirovala jsem se lidskou kostrou a přidala k tomu pár kousků, které mi prostě přišly trošku robotické, takže nějaké ty hadičky, drátky a destičky. Všechny kousky začnu vyplňovat bílou vodou ředitelnou barvou. Přesouvám se na modrou barvu, abych opakovala tu barvu použitou na obličeji a všechno to dávalo smysl a začnu dodávat detaily. Takže vytvořím mřížku na destičkách a klouby mezi jednotlivými hadičkami a písty. Nyní zpět k černé barvě a tenkému štětci. Opravím všechny hranice a nedokonalosti, které jsem pokazila, vrátím opět detaily hadiček, ale hlavně vytvořím stínování jednotlivých mechanických částí. Je to celkem jednoduchá technika, by to tak nevypadá, kdy ohraničím kousek tenkým štětcem a poté předtím, než ta barva ještě zaschne, vezmu syntetický měkký štětec a rozmažu s černou směrem dovnitř každého kousku. Tím vytvořím postupný stín a jednotlivé kousky už nevypadají jako ploché čtverečky, ale písty dosedající na sebe. Stejnou metodu používám na vystínování úplně všech částí. Jakmile jsou stíny na místě, musím přidat odlesky světla. Takže jsem použila bílou vodou ředitelnou barvu, opět tenký štětec a zvýraznila okraje všech kousků.
A tak to vypadá hotové líčení dekoltu. Posledním detailem je jako obvykle líčení rtů. Rozhodla jsem se pro černé rty, které jsem vyplnila tekutou rtěnkou od NYX, protože upřímně to je jediná černá, kterou mám. Jak jste si určitě všimli v úvodu, mám 2 varianty líčení. Jedno je tohleto kompletní a jedno je s odpadenou sekcí na obličeji, po tom výbuchu. Takže skočíme na to, tentokrát mám nalíčenou jen tu jednu půlku obličeje. Tu nenamalovanou si předkreslím tužkou, abych věděla, kde budou okraje té odpadené sekce a celou vyplním černou barvou. Těsně kolem hranice černé části, tedy díry, nanesu bílou vodou ředitelnou barvu, abych vytvořila efekt, že ta černá část je hloubš než zbytek obličeje. Pokračuji s vystínováním hranic, používám stejný efekt jako na zbytku obličeje. Teď se vrhneme na ty odhalené mechanické části. Budu k vám upřímná, hodně jsem si to vymýšlela, takže jsem vzala tenký štětec, bílou vodou ředitelnou barvu a vytvořila různě velké a různě vytvarované části, které mi přišly aspoň trošku robotické. Co jsem chtěla určitě udělat, i když je to trošku nelogické pro robota, jsou odhalené zuby a čelist. Poté pokračuji s různými tvary a nakonec mezi ty větší jsem vytvořila pár malých čárek a takových šmudrchanců imitujících počítačové obvody, pokud chcete. Opět, abych se držela barevného schématu, použiji na detaily modrou vodou ředitelnou barvu, pokračuji také s červenou barvou a nakonec žlutou. Nyní musím všechny ty malinké kousíčky vystínovat, aby nepůsobily tak ploše. Na to použiji menší štětec a černý matný stín. Opět dodávám světlo za pomocí stejné bílé tekuté linky jako na obličeji dekoltu. Ta kombinace světla a stínu opravdu dělá divy a dotáhne to celé líčení úplně na jiný level. Nakonec je potřeba stmavit okraj z vnitřní části kolem dokola odhalené sekce. Opět, abych zvýraznila ten efekt, že všechno je hloubš než zbytek obličeje. A úplně posledním krokem celého líčení je urámování oka černou koltuškou. A tak to vypadá hotové líčení. Nebudu lhát, měla jsem z toho trochu strach, jak to dopadne, ale je to lepší, než jsem čekala. A doufám, že se vám to bude líbit taky. Tady jako obvykle celkový pohled na celou masku. Jak jsem zmiňovala v úvodu, toto video je mé soutěžní do NYX Face Awards, což si troufnu říct je asi nejvýznamnější mezinárodní soutěž v líčení a spojuje všechny milovníky nejen klasického, ale hlavně toho speciálního líčení a vždy se tam sejde hromada super talentovaných lidí. Pokud byste chtěli vidět svoji bariku dále v soutěži, můžete pro mé video hlasovat. Stačí skočit na web soutěže, odkaz bude samozřejmě v popisu videa, najít mé video a dát mu svůj hlas. Můžete hlasovat jednou denně po dobu od 1. do 4. července. Doufám tedy, že se uvidíme u dalšího videa. Moc vám děkuji za všechny hlasy a podporu. Mějte se krásně a zatím ahoj!